lidi, já vás vítám u mého dalšího videa ze hry World of Tanks. A dneska tu mám replay s T20, se sedmičkovým medkem od Amiku. Je to celkem dost dobrý stroj teda, dokavať si neodemknete pásy, abyste si mohli koupit tohleto dělo, který už byste, jestli pojedete tu prostě na heaviny, na M6C, tak už ji budete mít odemčenou, nebudete to muset, jenom pásy budete muset odemknout a věž, tak je to celkem jakoby dost pruzení, že to je fakt jakoby strašný s tím hrát, je to prostě, no, tady jsem si dal první, takový blbý, tady jsem si dal první ráno do toho typa, řekl jsem si, že nejedu sem takhle na střed, dám si tady tak pár prvních dvě, tři rychlý rány, a hned se tady objevilo strašně moc těch tanků, protože jak je to na tom nižším týru, tak prostě tam ty hráči přece jenom nemají zas takový kvality jako na těch osmičkách, devítkách a desítkách. Takže já jsem si tady dal ty rány v pohodě a teďka to tady bude prostě už jenom ostřelování, že jo, budu najíždět prostě schytávat ty mý spojenci s těma ránu za ránu, ale to pro mě není až zase tak výhodný, jo. Já si tady mířím na PZ-ku, dal jsem mu jednu ránu, tady na luch se ne, tady, že jo, tady jsem si všimnul, že po mě vystřelil, dal jsem mu další ránu, takže už mám 900 páďo na svém kontě, což je slušný během první minuty a půl, on se tady nekouká, tady jsem jako ani si nemohl myslet, že to trefí, prostě to byl snapshot strašný. Jo. Tak. Teď tady budu nějak různě objíždět, čekat si na svoji příležitost, kdy mám vykouknu a dám za těch hezkých 200-250 damage třeba. Prostě to tady na těch týrech to zabolí. Tady ty tanky nemají přece jenom ještě tolik HPček na to. No. Tady jsem netrefil, mi zničil střelce. Takže já jsem si ho vyléčil, že bez střelce to bude strašně nepřesný. Ono i takhle to doměřuje strašně dlouho. Nabíjí to nějakých 8 vteřin, jako což na to, že dáváte 200, je hodně, ale zase za ten damage to stojí. Tady ty prostě ten má papírový bok, tam to projde 100%, jo. Tady s tím, když máte 160 průbojnost, tak to prostě do toho typa projde. Tak já jsem tady zkoušel, že bych na něj měl třeba tu ránu, měl jsem ji na něj, tak teď už nám tady nejíždějí dozad, takže to chce zlikvidovat co nejdřív tady ty dva. Já jsem šel první potom Luxovi, protože to VKčko tam bylo na triku, staralo se o to KVčko a já tady mám přece jenom víc damage do něj. Oni se navzájem nemůžou probít, takže já si tady ještě zamířím a zabiju si tady v pohodě to VKčko. Tak, mám 3 killy, 17 damage a už nám tady jezdí, pojedou dozad. Tamhle je to VKčko, to je jich topový. Takže já si tady zas najedu od někud jinuť, no, a se smahného Artina. Tak, takže už vedeme 10-7, už by to mělo být celku vyhraný, tam já nemám na něj ránu, takže to ani nebudu zkoušet, jo. Tady to je 34-85, tady je na volném prostranství, tady já mu můžu dát v klidu jednu ránu, teď ještě myslím, že mu dám tu druhou. Tak, teď je tady kávečko, já už mám 200 to, teď stačí jenom nějak si ho treknout. Ono mě nemůže ustřílet, já bych se ani mohl v pohodě najet, ale ty HPčka by mi mohly ještě chybět. Takže já tady čekám, odkud by mi vyjel. Takže já mu tady radši mu dám ten damage, on teďka vystřelil, ale stejně bude mít nabito rychlejc než já, ale tu jednu ránu už za těch 200, co mu dám já, už jako můžu schytat, teď mi zničili řidiče. To kávečko zabilo. Teď nám kepujou. Vidíte, jak se to plouží ten tank, když nemá toho řidiče.
sice bych, kdybych si nechal tu lékárničku nebo opravdu toho střelce, tak bych tady měl o hodně, hodně málo hodně damage míň, protože to dělo je fakt nepřesný. A tady prostě vyhraná bitva, oni to kepnou, tady už se nic nestane. Takže jsme to vyhráli, tady už to můžu pauznout, to už nic. Takže slušná bitva v příznivém matchmakingu, 2600 damage, 13 run, to je pro průměr 200, 202 damage, prostě 200 damage na ránu, to potěší, když tu ránu dáte, nějaký 2-3 rychlý rany ze začátku, dáte si hnedka 600 rychlý damage a hned se vám hraje líp. Jinak, takže já se s vámi z toho videa loučím, mějte se pěkně, jmenuje Luko8 a čus.